Kdo je z kandidátů nejhezčí? Danuše Nerudová. Kdo je nejdůvěryhodnější? Generál Pavel. S kým byste šel na pivo a čem byste si povídali? Šel bych na pivo určitě s generálem Pavlem, nebo bych šel na pivo s Pavlem Fischerem a povídal bych si s ním určitě o mezinárodních otázkách a o bezpečnosti. Koho byste na Hradě nerad viděl? Tak nerad bych tam viděl pana Baštu a pana Andreje Babiše. Kdo je podle vás nejlepší sportovec? No, tak to si myslím, že rozhodně je generál Pavel. Ten běhá stejně jako já.